Myslím, že hypogryf Klofan spoustě fanouškům Harryho Pottera přirostl k srdci. Ne, že by byl jediným magickým tvorem, který dostal významný prostor během knih a filmů, ale nejspíš zatím stojí jeho neúplně snadný život. O jiných hypogryfech se však v příběhu moc nemluví, a tak jsem se rozhodl dnešní obludné obludárium spojit a promluvit nejen o tomto fantastickém zvířeti, ale i o životě zmiňovaného hypogryfa. Hypogryfové původně pocházejí z Evropy, ovšem v současnosti jsou rozšířeni téměř po celém světě. Dalo by se říci, že hypogryf je napůl orel a napůl kůň. Konkrétně jeho zadní nohy, tělo a ocas jsou koňské, zatímco přední nohy, hlava se zahnutým šedým zobákem a především křídla zdědili hypogryfové od orlů. Jejich tělo je pokryté jak peřím, tak srstí, které mezi sebou umně přecházejí v polovině těla. Barevné zbarvení těchto tvorů může být různé. Černé, kaštanově hnědé, ocelově šedé či úplně jiné. Na první pohled zvíře působí majestátně, ovšem vyvolává respekt, což umocňují výrazné oranžové oči, kterým se na vás dívá. Jako zbraň mu slouží drápy, kopyta na zadních nohách i již zmiňovaný zobák. Ochočit hypogryfa ovšem není zas až tak náročný úkol, vystudovaný kouzelník by si s ním měl hravě poradit, a tak je jeho klasifikace nebezpečnosti na ministerstvu označena 3X, tedy nějaký ten střední stupeň. Základním postupem je přistupovat k hypogryfům s respektem, dívat se jim přímo do očí a dříve, než se k ním pokusíte přiblížit, uklonit se před nimi. Úklona je pro hypogryfa znakem dobré vůle z vaší strany a pokud ji bude opětovat, můžete se k němu přiblížit a dokonce na něj sáhnout. Rozhodně ale ani poté nezkoušejte hypogryfa urazit či ponížit. Nenechá si to líbit a to může vážně bolet. Hypogryfové se rodí z vajec, které jejich matky nakladou do předem postavených hnízd, která však překvapivě mají na zemi a ne v korunách stromů či na vysokých horách. Má to ale své opodstatnění. Matky vždy snáší jen jedno vejce a z něj se mláď vylíhne za pouhý jeden den. Vejce tak není příliš náchylné na nějaké poškození. Maličký hypogryf si postupně osvojí schopnosti a už za týden je schopen letu na krátké vzdálenosti. Živí se vyhrabáváním hmyzu ze země, později a v dospělosti jsou pak hypogryfové schopni ulovit i ptáky a drobné savce. Kouzelníci hypogryfy běžně používají jako dopravní prostředek, ovšem takováto zvířata musí být opatřena kouzlem, aby je běžní mudlové nemohli zahlédnout. Teď, když už jsem vás informoval o základní charakteristice těchto fantastických zvířat, můžeme se začít naplno věnovat Klofanovi samotnému. Zase bych byl ale nerad, abyste třeba díky filmům nabili dojmu, že to byl jediný hypogryf, se kterým se studenti na hodině péče o kouzelné tvory setkali. Nebylo tomu tak. Hagrid se třídám 3. ročníku Nebelvíru a Zmiozelu rozhodl ukázat hypogryfy již na své první hodině, kterou kdy vyučoval. Chtěl prostě, aby byla zajímavá. A tak do ohrady poblíž zapovězeného lesa přihnal přibližně 12 hypogryfů, mezi kterými byl právě i Klofan. Tohoto šedého hypogryfa vybral Hagrid Harrymu, aby si na ně mohl vyzkoušet proces seznámení s ním. To se Harrymu povedlo a Klofan ho tak odměnil letem na svých zádech. To povzbudilo i zbytek třídy a tak postupně došlo k tomu, že se všichni studenti klanili ostatním hypogryfům s větším či menším úspěchem. I Klofan nezůstal opomenut a s úspěchem se k němu dostal Draco Malfoy. To ale dost ovlivnilo hypogryfu v další život. Malfoy totiž Klofana urazil. Konkrétně ho označil za přerostlou šerednou potvoru. To si ovšem hypogryf nenechal líbit a svými ocelovými pařáty mu poranil ruku. Zprvu se zdálo, že by z této situace mohl mít problémy dokonce i Hagrid. Studenti mu ale dosvědčili, že všechny upozornil, jak se k hypogryfům chovat, a to Draco jednoznačně porušil. Navíc se za něj zaručil profesor Brumbál. Bohužel Lucius Malfoy měl velký vliv na ministerstvu a i na komisi pro likvidaci nebezpečných tvorů. Zařídil tak, že mělo být s Hagridem a hypogryfem disciplinární řízení. Do jeho začátku musel být hypogryf izolován od ostatních a tak ho Hagrid z lítosti ubytoval ve svém srubu. Přes veškerou Hermionu snahu, kdy našla Hagridovi spoustu vhodných argumentů a minulých případů s dobrým výsledkem pro hypogryfa, nebylo pro Klofana řízení úspěšné. Měl k dispozici sice ještě odvolání, na to už byl přímo ale pozván také Kat McNair, což značilo, že je hypogryfův osud spečetěn. Naštěstí tomu tak ale nebylo. Jelikož se ten večer podařilo Harrymu a Hermioně zachránit více než jeden život, tak právě na Klofanovi se zachránil Harryho kmotr Sirius před polibkem Moskomora. Já předpokládám, že hrátky s obracečem času ve vězni z Azkabanu znáte, a tak snad nemusím popisovat tuto část úplně dopodrobna. Každopádně se Harrymu s Hermionou podařilo Klofana nenápadně odvázat, zatímco byla kovnice uvnitř Hagridova domu, takže z hypogryfova útěku nemohl být bradavický hajný obviněn. Po útěku z bradavice Klofan stal Siriusovým dopravním prostředkem, ale i věrným společníkem.
Kromě dopisování s Harrym nemohl zažít mnoho lidského kontaktu, jelikož ministerstvo stále věřilo, že je právoplatně odsouzeným vrahem a smrtijedem. Zpočátku byl Sirius s Klofanem ukrytý někde na jihu, ovšem o necelý rok později se do Británie vrátil a dokonce se společně s Hippogriffem setkal s Harrym, Ronem a Hermionou v jeskyni za prasinkami. Naše slavná trojice tehdy přinesla Siriusovi a Klofanovi spoustu jídla. I pak zůstal Klofan u svého nového opatrovníka. Později se společně s ním nastěhoval do domu číslo 12 na Grimoldově náměstí. Jak Klofan, tak Sirius však trpěli tím, že se nedostávali mimo jeho zdi. Oba byli hledaní, byť u Hippogriffa byla rizika jeho odhalení daleko nižší. Řád však nemohl nic riskovat. Klofan pak bohužel nechtěně sehrál důležitou roli v době, kdy se snažil Lord Voldemort vylákat Harryho do místnosti věštěb na ministerstvu. Prostřednictvím Bellatrix a Krátury, který se na nějaký čas dostal mimo hlavní štáb, byl vytvořen a nakonec i úspěšně zosnován plán. Krátura zranil Klofana tak, aby ho Sirius musel ošetřit. Odešel tak do patra za ním a nemohl slyšet Harryho, který se s ním pomocí krbu ve sklepení pokusil spojit. Promluvil si právě jen s Kráturou a ten mu zákeřně potvrdil, že vidiny, které měl, jsou skutečné. Harry se tak vypravil na pomoc Siriusovi, ovšem nakonec to bylo naopak a Sirius se členy řádu přišli zachránit právě Harryho. To ovšem jeho kmotra stálo život. To bychom mohli probírat dlouho, je to samozřejmě smutná událost celého příběhu, my jsme tu ale dnes hlavně kvůli Klofanovi. Ten zůstal po Siriusově smrti bez pána a podle poslední vůle, kde odkázal všechen majetek Harrymu, byl najednou na začátku 6. ročníku mladý Potter majitelem nejen domácího skřítka Krátury, ale právě i Hippogriffa Klofana. Neměl s ním však žádné plány a tušil, že Hippogriffovi bude nejlépe u Hagrida, který se o něj od Siriusovy smrti staral. Za účelem ochrany jeho identity přejmenovali Klofana na Křídlo šípa a ten se tak mohl vrátit do svého původního domova do Bradavic. Panem, tedy Křídlo šípem, se pak Harry setkával celý rok, kdy zašel navštívit Hagrida, který si ho držel u svého srubu. Nejvýraznějšími setkáními mladého kouzelníka a Hippogriffa ale rozhodně byly ty, které nastaly po Brumbálově smrti. Hned ten večer Hippogriff zaútočil na Snape, kterého Harry chtěl dohonit a vyřídit si s ním účty. Profesor však vyvázl a utekl. I poslední moment, který v knihách Klofana vzpomíná, ho popisuje v bojové poloze. A to když se snažil společně s několika testrály vyškrábat oči obrům při bitvě o Bradavice. Já doufám, že se vám video dnešního obludného obludária líbilo a pokud ano, tak budu velmi rád, když tady dáte like a případně odběr. Věřím, že pro spoustu z vás Klofan byl zajímavou postavou a doufám, že jste si teď připomněli jeho celý příběh. Samozřejmě, že jsem nezacházel úplně do každého detailu, takže pokud máte něco, co vám v videu chybělo, určitě to můžete napsat dolů do komentáře. Mně už teď nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme zase u dalšího videa a to může být obludné obludárium, magická sedmička, Potterova hodinka, nebo vlastně téměř jakékoliv jiné téma na tomto kanálu.